takové ty trávy. Právě přijíždíme ke garážím Teska v Brně. Měli by tady zkoušet svůj nový drift projekt jezdci Savage Racing týmu. Oficiálně je to tajný projekt, tak snad se mě podaří něco natočit. Tak snad vyjdou nějaký záznamy. Na tajničku.
natáčíš? Ty to tady natáčíš? Dej sem tu kameru,